Čau. Zdravím další videa, dneska tady máme další triko. Tentokrát se podíváme na puclíky od Gamelery, který mi dneska přišel a je to gay. Takže je tam Rick and Morty, kreativní jedinci. Wow. Takže se na to podíváme, co je v tomhletom novým leadboxu. Co přesně tohle je? Odkaz na něj najdete zase dole v krabici. Já nebudu nějak gay. Já nebudu nějak puclíky. Já nebudu nějak John Cena! A nem se dovnitř podívat, protože mě to docela zajímá, co tam bude. Jo. Z těle těch her. Jo. Já jsem právě teď chtěl honit jak svině. No nic, nebudem se k tomu vyjadřovat. Právě teď jsem rozjebal počítač a máma mi nedá na novej. Kámo, máme tady čepici. Čepici. Což je mega nice. Nice. To cením. Allahu Akbar. Takže to se jdu podívat. Allahu Akbar.